Opravdový unikát a historický skvost si přivezli zapálení milovníci železniční historie z Kořenova. Od té doby trvají práce na parní lokomotivě již bezmála 18 let. Parní kotel, obruče na kola a mnohé další části historického stroje jsou už opraveny. Je to nejtěžší průmyslová lokomotiva. Tady tyto lokomotivy se vyráběly v celé takové řadě od nejmenších až po tuto, která je výkonově vlastně 1000 koní má. Bylo jich vyrobených 25 kusů tady těchto lokomotiv a zachovala se jenom tato jediná. Nadšení, píle a nezbytný technický partě chlapíků rozhodně nechybí. Horší je to s financemi na tak rozsáhlou a nákladnou opravu. Finance vlastně si zháníme moc těch sponzorů. Není teda, něco nám přispívá město, jako, ale to jsou takové malé částky, pak členské příspěvky a jiná, že jezdíme po těch různých železničních akcích nebo burzách a prodáváme železniční literaturu a tak si na to jako vyděláváme. No. Nejhorší jako na ty finance byla oprava toho kotle, to bylo skoro 1 000 000 jako korun, jako no, než a to trvalo dost dlouho, než jsme teda na to ty peníze zehnali. No. Parní lokomotiva je majetkem Národního technického muzea v Praze. Nadšenci z železniční společnosti ji mají pouze pronajatou, s výhledem, že pokud se podaří tento historický unikát konečně opravit, budou ho moci provozovat. No já bych si přehal, aby to co nejdřív vyjelo. Kdyby jsme udělali tolik práce letošní rok, co jsme udělali loňský, tak by se zas pokročilo o kus dál dopředu. Ale nejhorší jsou asi ty finance. Bez těchto asi nepůjde. Mechanici z železniční společnosti nyní dokončují opravy na dalším historickém stroji. Prototyp motorové lokomotivy by měl v budoucnu sloužit, co by doprovodné vozidlo při nostalgických jízdách s parní mašinkou.